všichni se budou ptát anglicky, co to What je. is it? What is it? A vy A já jim řeknu řeknete? Alpha Attack. This is Alpha Attack Agrobio. No, a já našim divákům řeknu soutěžní otázku. Tak, Alpha Attack je za A pro bubu na hubu, a nebo za B, to máte za toho kokosa, a nebo za B proti všemu hmyzu, který nás teď bude velice soužit. No, No. víte, proč blondýna za deště stojí pod lípou? To nevím. Čeká na lípový čaj. Probož. A já vám na to vždycky skočím. To je, vždycky mě dostanete. No. Pardon. Pardon. No, postřeh v prdeli, no. Umíš něco uvařit vůbec? Tak čaj, super, toho se Markéta nají. No a občas hraju na nějakých diskotékách. Ty? Jako DJ? Ale Ano. kuš. Ano. No a jak to máš s tancováním? Ještě jedna věc mě trošku při tomhle výstupu strašila. Při tom prvním výstupu, jak ten vozík skáče přes ty terénní nerovnosti, tak to je taková masáž břicha, že mě to dohnalo, že jsem se musel přebalit. No, takovýhle věci tam mám, takový strašáky mám stále. Jedná se o slavnostní roucho, a protože to vzniklo právě při první velké akci v Křoví, tehdy jsem se prohlásil za krále Šumavy. Vážení televizní diváci, vítám vás u pořadu Pro zdraví trochu jinak. Protože byl veliký ohlas na léčivé houby, tak tu dnes vítám zase Vlastíka Bručka. Dobrý den, Vlastíku. Dobrý den. Ano, ano. Takže doporučuje se na ten hojník právě alkohol několik hodin po tom, když si ho šlapáme. Ano. Žádný, že si dám smaženici z hnoníku a 2 pivánka, to tedy ne. No to jo, a pak jste 2 dny v jiném stavu a nemůžu za to ty piva, že? Ano, je to tak. Vlastně můžu, ale ne. Ano, ne zcela, ne nej to ten požitek, chlape, že jo, jak se říká. Ano. Když jste v jiném stavu, tak aspoň se něco má slavit, že? Tak, dobře. No. To radši olomoucký syreček, třeba, nebo něco takového. To je. Jo, ale to je taková, tak super, máte super babičku. Už bohužel ne. Tak vaši babičku bych rád poznal. No, tak babička byla tak úžasná. časem třeba až. Ano, určitě se potkáte. Ještě je čas. Ano, v létě, až budou nějaké ty houbičky, opravdu takové speciální, tak na ně vyrazíme. Jarní lívance. Že by si udělala zelený lívance a že by si nahoru dala prostě vajíčko a byl by to takový sluníčkový lívance. Sluníčkový, jarní, ještě by se mohla dělat paprsky v majonézou. Tak. A ne, že tady budu ničit nádobí. Teď jsem mi myslela a pro mě to je velké vyznamenání, protože Maruška mi to pochválila, takže já jsem mi myslela zelený jarní lívance. No tak budou veselý zelený. No jo, ale zelený věci jíst. No, jarní lívance? No dobře. Takže vážení televizní diváci, pevně věříme, že vám dnes bylo v naší kuchyni příjemně. Takže já jsem pyšná na zelené lívance. A já to radši... To je jako se říká, že se může stát, že při pohlavním aktu dojde k nějaké křeči a pak musí být odděleni ti partneři lékařem. To taky prý se nikdy nestalo. Ne. Podržet vždycky nějaký nádobíčko. Trošku tam dáme ty šťávičky. No to je úžasné. Tak, teď ukazuji tu výbornou smetanu. Ano. Vidíš? Takže ono ve studiu přece jenom je tu technika, je tu teplo, takže to mohlo povolit. Ale vidíte to sami, že je... Jinak v celku, že je ta smetana hustá. Hustá, velmi hustá. Ukaž, já ti takhle podržím tu misku. Tak zkusíme to takhle promíchat. Velmi hustá. Tebe pozorovat, jak vaříš ten koncert. Maruško,
Já když to vidím, jak to vypadá nádherně, levně, zdravě a hlavně tady, no to vypadá, že máme hostinu. No, od čeho je amoleta? To je omoleta nebo amoleta? Omoleta. Tak až budeme u O. Ale ono je obojí verze. No, amoleta, myslím, že je omoleta. No nevím. Přivoň, zkus uhodnout, jaká je? To je ostrožina, jahoda. Je to červený, už nemáš to takový výběr. Malina? To bys měla pecičku. Tak jsem to vzdala. No, má to pecky, špačci na to lítají. Češně? Višně. Ty jsi taková šarlatánka. Já jsem si uvědomila, že na sporáku jsem nechala mlíko. Tak. No jasně. Já to připravuju, To by ladilo. Gábi, vem si je. Gábi, udělejte to, ať se pokocháme. No. A to je dobrý. prostě, když potká tvrdák, opiercingovaný, kožený mladý muž, takhle vlastně víceméně růžového, plyšového, anděla se dá říct, protože má světlý vlasy. To je pravda. No tak já si myslím, že pomůže, nabídne cokoliv, i možná pustí do dveří. Bych dneska skoro i viděla. Nepustí dveře na nos, to bude krásný. Nebo ji nepřirazí a neřekne jí, ty vole, promiň, sorry. No právě. A já si myslím, že i takový ty kluci nejhrubšího zrna v tu chvíli, když uvidějí takovýhle plišový stvoření, tak nebudou říkat ani sprosťárny žádný. To určitě nepadne, vole. No a možná ne, i pomůžou. to nemůže před takovouhle růžovou, krásnou, plišovou, měkoučkou, hladivou. A je... No ne, jdi pryč ty, jdi pryč, nesváděj mě, nesváděj. A jak dopadla myška Bobinka? Asi zahynula. A řekněte mi, co tady ta holčička? Podíváme se i s kamarády u televizních obrazovek. Holčička je šprtka. Počkej, Vojtíku, to by ti dneska vůbec neslušelo. Třeba, že si vyfotí fotku nějaký holčičky, tu tam dá a je tam třeba nějaký zlej chlap a píše si s tebou a třeba, že si sejdete někde a potom tě může třeba zabít. To je nápad. My si dneska budeme povídat o bubnech a bubnování. A my tady máme Vojto Bubeníka. Jak to vůbec dělají králíci? No tak normálně, jako každý. Rychle a moc krát za sebou. No jo, to se vlastně říká, že někdo jako králík. Nejoblíbenějším číslem na světě je 7. Sedmička by měly být nový začátky, ukončení cyklu a má trošku i magickou moc, ano. 7, pochopitelně. Volejte, ptejte se absolutně na cokoliv, berte si sílu z mé magnické koule. Kdo se dovolá, dostává ty síly víc. Tak, jestli u nějakého kamaráda do nepohody, jo? Aha. Ale on se tu okolo někdo pohyboval a nevyšlo to, souhlasí to? Ne, já jsem ho neviděla, já jsem slepá. Nechte to a takhle jim pomožte, ať tam do něčeho nezaučí. Proplachujte trubky, pijte vodu. Je tam bláto, je tam sajrajt. Nechte si to propláchnout, jo, to vám jenom pomůže. A já se teď podívám na tu prostatu.
já teď vůbec nevím, teda jestli mluvím, s kým to s nás mluvím. Já vás neslyším. No, to bude asi lepší. Ale už jo. Víte co, asi já si myslím, že jsem zavolala asi na špatnou linku, no. To je možný, no. Tak jo, no. Tak jo, děkuji moc, tak se naschle. Naschledanou. No, a je to. Dobrý večer. Tak. No? Haló? Tady Marie, prostě nás 80 let a syn 50 let a tak bych se nazval svýho jako 80 leté a pak normálně syna 50 letého. Hlavně zdraví. Děkuju pěkně, nashledanou. Nashledanou. Marie 80 let, syn 53 let. Dál jsem nerozuměl ani slovo. Dále zde máte možnost zakoupit DVDčko. Název je U Regíny s Regínou. Máte možnost teda objednat si přes internet na adrese internetové info@tvregina.cz za 199 korun. Lakánia. Tvůj, po srtě pes.